jo, že prostě tady nějaký mladí lidi byli v lese a najednou slyšeli dusop. No. Jo, bylo to blíž teda k tomu černému sloupu. Jo. A najednou vyběh proti ním kentaur, teď se zarazil. To je ten kentaur s tím koníček s tím rohem, jo? Ne. Nebo co to je? Ne, to je jednorožec. Jednorožec, kentaur má koňský tělo, ano. Ale ostatní má lidský, jakože má hlavu, ruce, jo. Jasný. No, hele. Takže se zastavil a pak proběhl přes tu cestu dál do lesa, no, jo. No. Jako těžko to doložit, jo. Jasně, to je pohádka třeba, že. Ale za další, pokud tady opravdu jsou nějaké přestupy do nějakých jiných dimenzí, tak pak by to bylo možné, že se tady občas vyskytne taková bytost. No a další věc je to UFO. To UFO, to je jako ale něco, zase na druhé straně. Jinde. Tomáš, jak je Maj, to sídliště, tak tenkrát tam ještě to sídliště nestálo. Jasně. A byla tam vojenská posádka, kde měli muniční sklad. No. Jo? Takže byla hlavní budova, kde byli ty vojáci. Jasně. A pak tam někde v těch místech, kde měli ten muniční sklad, tam byla cesta, kdy oni to tam naváželi. Takže tam byl takový domeček a oni to tam hlídali, jo. A v noci, když se měnili na stráži, tak dva a dva vždycky, že se budou vyměnit. Jo. A prej tam viděli najednou v tom jednom vojákovi něco tak příšerného, že začali po sobě střílet, jo. Ráno tam našli, tři byli mrtví, ten jeden byl postřelený, ještě byl naživu, ano. Jo. Do rána zešedivěl, odvezl ho do Plzně do nemocnice, a on než zemřel, tak jim začal vyprávět tenhle ten příběh, co se tam stalo, jo. Takže to je jedna věc. Nikdo neví, proč, jo, po sobě začali střílet. Armáda to tajila, ale protože zase mám známí v armádě, kteří sloužili tady na planí a tak různě, jo, tak mi to potvrdili, že opravdu něco takového bylo. Nehledě na to další kamarádka, která je teď v té profesionální armádě, tak oni vychází ten magazín vojenský jednou za měsíc a aby jim to trošku zpestřili, takže tam dávají takový ty akta X vždycky. Jasně, jo, jeden článek a byl tam článek o tomhletom. Pak tam bylo další jako příběh, to bylo s UFem přímo, kdy ještě, když tam byla ta vojenská posádka, tak tam v noci mělo údajně havarovat UFO, jo, který se rozlomilo, že vypadlo jak trouhelník, ta jedna část to rameno bylo uražený, je promiň. Uražený. Uražený. A ještě, že tam byly nějaký humanoidní bytosti, já teď to mělo praviny, už se nemůžu ani držit. Jo. A leželi tam na zemi, no oni zavolali hasiče, jo, a ty, když tam přijeli, tak to tam všechno uzavřeli, pak tam přijeli i vojáci, nějaká policie, jo, celou tu lokalitu zavřeli. No a ten hasič jeden, který to tam všechno dokumentoval, jako na foťáku fotil, tak oni si udělali svoji práci, ty hasiči, a oni je stejně odtaď vyšoupali potom ty vojáci, že tam nemají co dělat, že si svoje udělali, tak ať jedou pryč. Takže vlastně, když se tak vlastně zhrneme, tak i tohle je zajímavé, že všechno se jaksi překrývá. No já vím. Všechno jako kdyby jedno. No. Jo? Všechno furt, jako ta záhada vlastně se překrývá. Někdo možná si UFO hledá něco, jo, a tak dále, takže je to, já si myslím takhle, jo. Nemáš ten pocit? Mám pocit, že to všechno souvisí. Souvisí se vším, no, jo, no. Že to není jenom oddělený, že někdo bude ufologové, budou hledat jenom UFO, tak jako oni stejně nehledají jenom UFO, oni to vlastně musí rozkryt všechno. No přesně, jo? Protože nikdo se jen tak nedopátrá ano, k tomu, ano. Co je ta když budeš dělat dílčí toho. Úkony, tak no, se nedopátráš. No, výborný. Ale pak ještě bylo zajímavý další věc. Mám jednu minutu, jedna minuta. Končí s baterkou a pak to další nahoře, jo? No, že ten hasič vodil domů, jo, umyl se, že se vyspí a najednou mu někdo zvoní na zvonek. Tam přišli nějaký pánové v černých oblecích, ano. Zabavili mu foťák, odvezli ho někam, neznámo kam, jo, a že ho tam dusili asi tak dva měsíce a furt se ho snažili přesvědčit, že nic neviděl, že nic nenafotil a že vyhrožovali mu, že pokud teda někde něco zveřejní, takže už se v životě neschledá se svojí rodinou. Ano. No tak on nakonec teda jim na to všechno odkývil, aby měl pokoj, tak ho odvezli zpátky domů a odstěhovali ho do Plzně, což je taky zvláštní, jo, že ho právě z této oblasti úplně odstranili. No. A nestalo se to jenom jemu, stalo se i dalším těho kolegům. Není potřeba dělat žádnou můru. O tom nikdo nesměl mluvit. Ano. A to místo bylo uzavření, že na rok tam nikdo nesměl. No.
A když jsme tam byli, tak jsme tam viděli ještě ty stromy, které byly opravdu ožehlý. Mm-hmm. Že jak tam něco havarovalo, tak přímo tím směrem byly od země tak, já nevím, necelý metr. A pak tak 2 metry úplně zuhelnatě kůra, jo, což jako není normální, protože když je požár, tak jde po zemi a platí se pod stromek. A tohle to nebylo od země, jo? A všechny byly jedním směrem. A tenkrát já jsem o tom vydala článek, jakmile vyšel v novinách, tak kamarád, který mě vlastně na tohle to přived, na ten případ, jo, tak mě najednou volal, říká, hele, tak si představ, ty stromy jsou všechny poražené. Jo? A tam asi, kde ten zážeh byl mírnější, tak tam byla ta kura jenom taková chycená, tak ty nechali. A pak vyšel další článek a zlikvidovali i ty zblý stromy. Zajímavý bylo, že ty stromy byly úplně zdraví. Kdyby je chtěl někdo použít jako na něco, tak je, oni je nařezali normálně tak na takovýhle špalíčky. Jo? Když budeš chtít vytěžit dřevo, tak, a budeš, celý, tak to uděláš celý, že jo? Kdo? No? Jo, to nikdo neví. Jo. Jo, že jako...